Ahoj děti, jsme na straně nadepsané OU, AU, EU3 a pouštíme se do druhého cvičení. Jaké je zde zadání? Přečti a napiš. Číst budeme článek, který si nejdříve připravíme. Budeme společně číst. Na začátku věty nádech, utečky, klesneme hlasem, vydechneme. Tak jdeme na to. Je zase pátek. Pozor tady, předložka na výlet, ano? Tak nádech. Máme jet autem na výlet. A další předložka. Za tetou. Nádech. Jedeme za tetou Sašou. Jede i náš papoušek pepík. Lauro, Lauro. Pozor na, na předložku. U tety je mourek. A zase předložka. Kouká na pepíka. A tohle jsme již četli. Takže celý článek je přečtený. Teď je řada na vás. Prosím, přerušte video, ještě přečtěte a doplňte, co je tady potřeba dopsat. Prosím, přerušte video a vraťte se. Výborně. Tak ještě jednou si spolu přečteme ten šlánek. Dáme si pozor. Na výlet za tetou, u tety, na pepíka. Tak čteme. Je zase pátek. Máme je. Autem na výlet. Jedeme za Tetou Sašou. Jede i náš papoušek Pepík. Umí volat Lauro, Lauro. U tety je mourek. Kouká na pepíka. Výborně. No a teďka jste dopisovali. Nejdříve asi tu větu. Takže jedeme za, tak si vezmu pravítko, potrhnu si větu kterou budu doplňovat. Jedeme za. Mm -hmm. Pomůže nám tato věta. A co nám chybí, předložka tady ještě je a tetou. A ještě jedno slovo, sašou. Takže jedeme za předložku, píšeme zvlášť. Teď mi nadiktujte tetou. T, E, T, O. To je ta velká dvojkytička O, která se skládá z dvou písmen a další mezera a potom sašou. Tak diktujte. Sa, a, š, a, a zase. O. o. Na konci. Dobře, no a abychom nezapomněli, jak se jmenuje tato dívka. Sedí v autě s papouškem. Hm, ten papoušek se jmenuje Pepík. No a tak my tady vlastně můžeme napsat buď Pepík, Pepík, To by se týkalo toho papouška, ale spíš je to opravdu o té dívce. No a když umí volat Lauro, tak se ta dívka asi jmenuje mhm, Laura. L. Au. Pozor, dvě písmena. Ra. Tak. Podíváme se na řešení, jestli. Jo, za tetou Sašou Laura. Tak já to mám správně. A kdyby tady někdo ještě měl napsáno ten pepík, tak je to také správně. Bylo by to velice zajímavé řešení. Tak fajn, máme zvládnuté druhé cvičení.